Renatine! Sere, jsi zde nádhernou Renatu! Budeš jí věrný celý život! Řekni, je mi to jedno! Je mi to jedno! Dobře. Renato! Serete si zde Karla! Budete mu věrná a připlavete s ním klidně i oceánál! Je mi to jedno! Karle, olište nevěstu, začni, dělízej! Takhle, dělej, začni lízat, čekám! Výborně! Prohlašuji Karla a Renatu oficiálně za toho manželé! Držte obu! Tak co, jsi šťastný, že jsi Karl za Renatu? Ano. Mně je to úplně jedno, proč vypadáš jako Harry Potter po obrně? Nemůže se na tebe koukat, vypadni! Nazdar, zůstaň tady! Jelikož jsem na luxusní švatbě, tak nesmí chybět catering a já si něco dobrýho dám. Hele ty! Plaktone, ty budeš můj otrok. Víš, to jasný? Naložíš mi jídlo. Tak jdeme, pojď, ujděte! Tak, co je tohle? To se mi líbí, to si dám. No tak mi nalož, teď čo mám nakládej, no jeden kus. Tak pojď dál. Pěkný rybu si dám sám. Podrž mi, díky moc, jdeme dál. Hele, brambory ty mám rád. No co je ty vole, drž mi to, máš pro mě ubrousek? Ne. Jak ne, ten ubrousek měl být pro mě a nečup do kamery, čup na mě. A čup do kamery, nečup na mě, jdeme dál. Hele, šalát, ten mám rád. Tak pojď dál. Dám si morčeleru, máš mozzarella rád? Ta, nemáš? Čup na mě! Tak, stejně si dáš. Tak, perfektní, jdeme dál. Kuře to nemusím. Hele, tortilla. Ochutně se dneska, že nám. Tak, pojď dál. Ty vole, šnicl, ten miluju. Co je? Nežer mi moje jídlo! Jú, to jsou ale krásný morčátka. Chtěla bys je nakrmit? Jo. Tak dobře. No co je, no, nakrmte se, máte tady dobrůdku, ty vole, šklokáku, čerstvý zboží, a ty nečum. Čau, svině, za chvilku půjdete do novomanžačiny obůčku, a ty co na mě čupíš tou soplesku, smrdíš jak prase, jdi tam. To je moje vnučka, co ty děláš? Ale klid, ty vole, je mi to úplně jedno, sugar daddy, no jdi tam, Ančva, dělej už soplesku, dělej. Děti, kdo je z vás úplně nejtlustější? Já si to myslel, tak pojď ty mastodonte, jdeme běhat a cvaj, no šup, udělej kroužek, dělej! No co, už nemůžeš? Ne. Ty vle nemůžeš, jo? Ne. No vaši taky nemůžou finančně, protože sežereš půl stodoly. Znova dělej, utíkej a cvaj! Tak děti, to jsou slepiče a kruty. A jelikož jsem krutý, tak jdeme zobat. Chcete zobat, jo? Jo! No, tak dobře, jdeme na to. Budeme přestírat, že zobáme na kolena a zobeme, no, Ančva, zobeme a pípáme, drž hubu a žer, pípáme, no vy nečumte, jděte taky žrát. Když zobáte to mě? No, vy se žrát a vy zobejte taky, vidíte? To nemám. Ty vole, poce, co děláš, ty máš dietu, stavej. No, ty mastodonte, běž běhat, ty vole. Já taky klop, vole, a máma co? Brontosaurus, ne? Děti, smrdí vám z pusy? Ne! Držte huby a prohlídněte si husy. Ježíš, to je smrad z té bordy! A to mi smrdí nejvíc, jdi běhat, co tu chceš dělej? Ty vole. Vidíš, to jsou kozy. Ty zatím žádný nemáš, tak si je můžeš aspoň prohlížet. No co brečíš, vyrosteš, neboj! Rozjímání. Co jsi tady namol? Ty jsi namol, že jsi namol s koloběžkou? Mm-hmm. Fakt jsi namol? A půjčíš mi tu koloběžku? Mm-hmm. Dobře. No co bolíš, na koloběžku jsi stará, když jsi namol? Ty vole, co to je? Puma. Jaká puma, vole, puma, vole, ten kočkovitá šelma, ty vole, co jsi mě zpřídl do dopisu? Pum, co to je? No co je? Ty vole, ty lanovka, ty zpomalejče, ty vole, půjdeš do klokánku, můžu se s tebou svíst? Jo, jasně. Dobře, jdeme na to. Co, štíky jste plnoletí? Ne, Adolfine, jsi trapný. Aha, a viděli jste dokument v síti? Jo. A nevadí, že ho mám 12? Ty prase. No, ale jsem delfín, no.
Ty vole, Kyklope, nehraješ si s kamením, pojď se těle! A co aj nečom? Kyklope, je nevěsta unešená? Ty se podívej. Výborně, zkoušíme, u nás jim je nevěsta.